Takže čau, kdy vidíte u dalšího videa. V dnešním videu si tady uděláme recenzi na klávesnici Nice Boy OX300. Tak, jdeme na to. Tak jo, já už jsem tady na Skywars, vypadá to, že je tady docela málo hráčů. Tak, jako já se připojím na jiný server, takže jo, tak asi ne, ok. Ok, lidi, snad vidíte to, co já, protože vypadá to, že ještě chvilku si počkám. No, nějaký Klafis IT, tady je, jo, má ty nějaké kvesy, voku jako 12. Jo, prostě všichni tady mají docela zajímavý linky. A jde, počkej na hráče, já sám ozvu. To jsme bylo sexy. A teď jako... Wow. Ok, už jdeme na to. Já nemám vůbec žádný coiny, tak to GG. Ok, dáme na pickaxe, botičky. Tak jo, lohel mám. Xpčka, fishing girl, tam ten ať si mě nevšimne. Ok, já teda jdeme recenzovat, takže první věc, dobrá na téhle klasnici je to, že má RGB podsvícení, má 7 různých modů toho RGBčka. A třeba teda nemá tam ty čísla na straně, že to zabíjá méně místa. Pak ještě, někdo mi napsal na Discord, no ty vole. No, pak ještě. Má to třeba, že má to modrý keycapy, takže to je teda nevýhoda, já vám řekl. A pak ještě prostě různý věci tam mají. Tak a teda s tím ho teď hry skoro poprvé. A snažím se na to prostě zvyknout, ale je to docela těžký se na to zvyknout, když jsem to teď byl zvyklý na notebooku a klávesnici. Jo, tak. A nevýhody v tom jako nevidím, akorát, že když jsem se snažil odebrat medzeník, tak jako když jsem ho šel tam na zpátek, tak dělal takový otěvný zvuk, já pak jsem tam i ASMR těch modrých keycapů, jo. Prostě tohle, ta skoro nejlepší klávesnice za tu cenu, jo? Protože nevím, kolik to stojí v českých korunách, protože jsem Slovák, ale jinak to u nás na Slovensku stojí 30 eur, jo? Tak to je docela málo na klávesnici herní. A teď jdeme prostě na gameplay, jo? Já jsem docela mamlas, ale ok, jdeme na to. Nevidím nikde toho typka. Tak, vezmu Interpellu. Dopadává, on už jde. No tak, enchant jabko. A GG, neměli jsme match, GG.
Didi. No a teda, jo, tak teda má to modej keycapy, jak to už jsem říkal, jako je podsvícení a tak dále. Tak já chcem teď dodat to ASMR. Tak jo, to bylo to ASMR a jako v dnešním videu můžu teda říct, že tuhle klávesnici hodnotím krásných, dejme tomu 8 z 10, jo. Tak teda fakt se mi tahle klávesnice líbí, jak už jsem četl recenze, tak je to ta skoro nejlepší klávesnice za tuhle cenu, fakt to doporučuji. A teda uvidíme se u dalšího videa, tak čus.